Vážení přátelé, dobrý den. Pozvání na dnešní schůzku přijal dokumentární fotograf, pan Tom Řechtáček. Vítej. Ahoj. Tome, prosím pěkně. E, není to tak dlouho, co tady byl tvůj kolega, Kevin, z spolku Verum Foto a dal mi e, krásnou knížku, fotoeset, která tamhle, tamhle leží na stole a součástí té knížky samozřejmě jsou i tvoje obrázky. A já jsem, když jsem, se musím zasmát, zasmát že když jsem nalistoval ty, ty, tvoje obrázky, tam tu, tu první story, která tam jako je, takový soubor, který se jmenuje, tuším, že Mare, Mare, italský moře. Ano. Jo? Tak já jsem hrozně úplně jako radostně zaplesal. Víš proč? Víš proč ten zaplesal? No, ne, nevím, co? tuším. Netuší. Jako, jako, ne, no, nebo netuším? Hele, já jsem si říkal, hele, ty vole, konečně někdo konečně někdo, kdo, kdo, nepřichází se sociálním tématem. <laughs> jo? A jak si se splet? <laughs> no, hele, ale to, uh, prostě to, to mi ale vysvětli. Jako, co, to, co, to, jako je za úlet? To je nějaký jako relax? Ale jo, je, je, to, je, to, relax. Jsou to, jsou to povětšinou fotky z dovoleným. Mm -hmm. Co takhle, jako jsme, jsme jezdili s hodinkou Řecko. A jak já jakoby fotím Všude, že jo, mám, to, mám pozor pořád u sebe, tak fotím všechno a to moře je pro mě vlastně tako, tak exotický. Uhum. Ač je to Řecko, který prostě viděl asi každý Čech několikrát, Jasně. tak uh, pro mě to v pořád je strašně exotický a strašně mě to jako překvapuje. A, a vlastně mě tam vždycky fascinuje, jak uh, ty lidi vlastně na tý dovolený, ne ani tak ty místní, ale ty lidi na tý dovolený, který se přepínají z módu těch dělníků tyjo, a úředníků a to do těch, do těch tyjo, mini plavek a a, a rázujou tam po, po těch plážích, tak to mě jako vždycky úplně fascinuje a <hým> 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 Johy, to je přítelkyně moje, tam mě vždycky jako, jako za to úplně úplně vyplísní, že že se nevěnuju rodince a běhám tam, běhám tam po letovisku tyjo, a odlapávám lidi. Ale jo, to je, to je takový, takový relaxační téma, který jako neměla, nemělo mít žádný hluboký, hluboký jako smysl. A no, ale ty, hezký, ty, obrázky. ty fotky jsou, no ty říkáš, hezký obrázky, ale uh, jsou jako velmi dobrý. jo. Takže co si budeme povídat, jo. Ale i mně se líbí. No, <laughs> jako, já, jo. Jako, já jsem z toho poměrně <laughs> nadšený a jako, trošku mě mrzí, že jsem to objevil až po Kevinovi. <laughs> ale vlastně je to v pořádku, protože díky, tý, díky tomu spolkovášemu <laughs> a díky té knížce. Uh, jsem vlastně postupně objevil spoustu i dalších lidí. Nicméně, uh, chápu tady, ten, tady ten, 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 jakoby relaxační mod, protože hnedka další soubor v té knížce, ten tvůj, myslím, uh, který se jmenuje, tuším, na konci, na konci, na konci že jo, uh, nás jakoby rovnou hází do vod drogově závislých lidí. A Poměrně rovnou do té nejtragičtější hmm. uh, roviny. Jo? Hmm. A ty se tady tím tematem zabýváš dlouhodobě uh, a předpokládám teda, že to musí být nesmírně náročná práce, aspoň teda z mýho úhlu pohledu určitě. Uh, už jsi našel nějaký přístup k té věci, aby se úplně nezbláznil? Ale já to mám zrovna v těchto případech, takže uh, já když, když jdu mezi ně fotit, tak je to většinou na nějakých jako pět až 7 hodin, mm -hmm. když opravdu mm -hmm. trávím s nima. A je to náročný, uh, někdy ne úplně psychicky, protože se tak nic moc jako neděje, ale v každopádně fyzicky pro mě. Jo, protože oni samozřejmě, jak jsou jako vlivem jako těch, těch drog, mm -hmm. tak mají neskutečnou výdrž. Na tom prvníku dokážou prostě běhat, běhat dny a. To jako střízový člověk úplně jako no, ne, ne, neuběhá. A navíc většina to času je nějaký postávání někde. Mm, čeká mm. se na díle, a čeká se na tohle, na tamto. A je to unavující, takže mm. to. Ale já se při tomhle tom přepínám vlastně jako do módu, že uh, zapomínám všechno, co... jako by můj život, klasický, civilní, prostě úplně zapomenu. Mm. Uh, vypínám si, nebo stlumuju si telefon, jako, mm. že aby mě nikdo, nikdo nerušil, ať pracovně, nebo z hodiny prostě. A, a naladím se na ně, jo. A Většinou to úplně tak jako psychicky náročný není, když se nedělou ty akce, jako je zrovna v tom na konci. To, hmm, teda, hmm. to teda mě dostalo, protože to jsem úplně jako nečekal. jo. Já jsem tu holčinu potkal ten den poprvé ve společnosti těch lidí, kteří fotím jako díl. A ona strašně pospíchala jako domů, jo? že má doma nemocného přítele. A já jí říkám, jestli, jestli by jí nevadilo, kdybych jel s ní, že mě to jako zajímá, jak hmm, jako žijou, hmm. bude to. A ona, že jo, úplně byla strašně vstřícná, takže jsem jel s ní. Jeli jsme do paneláku v řepích jednoho a takový normálního paneláku, úplně to, to mě překvapilo, žádný skot, nic. Přišli jsme do bytu, garzonka malá, ale čistá. Mm -hmm. je ta místnost na těch fotkách je vidět, to je vlastně ano. celý ten byt, pak je tam už jenom záchod a na chodbě. A, a tam byl tenhle ten kluk. A já jsem teda byl docela v šoku, protože úplně se s tím jako běžně nesetkávám s lidma v takovémhle stavu, hmm. protože tam bylo jako jasný, že, že jestli okamžitě nebude lékařská pomoc, tak je to prostě, tak je to prostě konečná. Hmm. A, a bylo to nakonec tak, no... Hmm. Hmm. No, to, jak jsem říkal, jako z, z řecka rovnýma nohama do takovýhle tragédie. Jo, jo, to... Jo, to, je. to prostě myslím si, že je šok jako pro většinu těch diváků, nebo, hmm. nebo těch čtenářů, nebo nebo, divá, nebo diváků, nebo majitelů té knížky. Uh, hele, ale tam je ještě, ještě takovej jeden příběh uh, tvýho kamaráda Davida. Jo, to byla, to byla druhá druhá A, vlastně tragická no, událost. to mě velmi bylo... ale zaujalo, hmm. že to byl kluk, kterýho ty si znal... Jo. Z kdysi z, z nějakého mládí, že jo, to tam je napsaný, e, který se znal jako normálního civilistu, úspěšného, hmm. relativně studenta nebo něco. Jo. A najednou ho potkáš. Po 20 letech, no. Po 20 letech a on je jako v tom hmm. prostě. Hele, já jsem Davida, uh, já jsem ze Smíchova původně, nebo na rozhraní malý strany Smíchova, soujezda a David bydlel o dva bloky vedle. Jasně. A takže jsme se jako potkávali. Nebyli jsme žádní kamarádi, ale občas v nějaký hospodě upíval jako tak jo, jo. on byl ve stejném věku, takže že ty lidi, lidi se tam jako bavili mezi sebou. A pak právě pod, pak se ztratil nějak, jako jsem se, já jsem se odstěhoval na Barandov tadyhle a potkal jsem ho právě po 20 letech, už, se, už jsem to fotil na Dropinu, což je uh, Jasně nízkopěrový, fyzicky mm -hmm. mm -hmm. takově závislý, jedno z prvních tady. Jasně. A vlastně se skoro jako fyzicky nezměnil, takže jsem ho hned poznal, ale je, byl jsem jako to, no, říkám ti. Jako no to, to jsem to, si to, právě to, chtěl je, Zeptat jako jak je jako jako jak to na tebe působilo, že jako ta, protože říkáš, že se fyzicky nezměnil. Jakože Fyzicky se změnil, jako, ale uh, ta podoba je furt stejná, ano, jako byl on už byl fousatý v té době, ano, jako ano. v nějakých těch 16, 17, na rozdíl ode mě, kde mě nenarostly fousy ani ve 40. <laughs> a uh, takže jako, vám ty fousy to hodně skrajou. Jo. Uh, samozřejmě ta tvář je propadla a tohle, ale ty fousy vlastně, pokud tě má tak člověk, působí furt jo, stejně. Takže jo. to. Ale uh, navíc David byl jako tomhle prostředí relativně jako hodný člověk, jo? Mm, že opravdu mm. okamžitě jsme navázali v podstatě tam, kde jsme skončili před těma 20 lety v ano, tom ano. jakoby přátelství a uh, hned souhlasil s tím, že to, že já jsem samozřejmě na to hned naskočil, že bych jako já je fotil s tou Evou a on jako super. A tam to bylo vlastně úplně, úplně jinak než klasicky navazuju ty kontakty uh, s těma lidma, že my jsme fakt, jak jsme navázali v tom, kde jsme skončili, tak to bylo úplně přirozený. On mě prostě hmm. to tak, že mě pouštěl úplně hmm. na toto. A tohle mě vlastně šokovalo ještě víc, ta jeho smrt, než, než v té hmm. sérii předtím na tom konci, kdy to pro mě byl vlastně neznámý člověk. Ano. A tam teda uh, byl, byl šokující spíš ten vzhled, než ta situace. Ale u Davida, mě, protože to přišlo, uh, jak já nazývám, David hmm. byl v podstatě hmm. zdravý, když já jsem se s ním stýkal už teďka, a fungující člověk normálně to a pak prostě jednoho dne nebyl. Hmm. Tome, teďka jsem si všiml, jak jsi mluvil o tom přátelství, tak si to dal do úvozovek, takových hmm. prstových, jako ne, myslíš, že nemůže být přátelství ve světě drogově závislej. Ale hmm. tohle to je těžký. Já si myslím, že úplně ne. Hmm. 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 Myslím hmm. si, že ne. Hmm. Vždycky je v tom vyčuranost. Jasně. Vždycky je na pozadí vyčuranost. Uh, Může tam být asi ve chvíli, kdy bylo navázaný v době, kdy se ještě mm -hmm. ty drogy nebraly, jo, jo? Jo, jo, což jo. byl asi tenhle ten případ jako, jako s Davidem, jo. ale uh, ve chvíli, kdy se jako lidi střetávají až na té drogové scéně, tak si myslím, že tam jako nemůže. Mm -hmm. Protože ono může, ono to tak působí, uh, můžou být vztahy, které opravdu tak vypadají, ale ve chvíli, kdy dojde na, na lámání chleba, kdy ty nebo já, tak to všechno mm -hmm. končí. Mm -hmm. Jasně. No totiž, jako já jsem vlastně, dativ ty v podstatě taky, my jsme jako, já jsem si jsem malinko starší než ty, ale vyrostli jsme za socialismu mm -hmm kdy, aspoň co si pamatuju, tak ta tehdejší vládní garnitura vlastně se snažila vytvořit dojem, že, nejsou. že to vlastně tady jako není, jo, ty, tenhle ten svět jako nějakých drogově závislých, jako, vím, že se to v nějakých seriálech výchovných jako se to promítlo nějak, ale v podstatě se, se to stavilo na úroveň sci-fi, hmm. Uh, ale všichni víme, že to tady bylo, že, to, ta, ta, že ta tradice vlastně tady je dlouho. Memento, s, že jo? Odeona, no, to, jako. to jasně popisuje, že to tady bylo docela. docela no, tak jednak jako. Memento a jednak samozřejmě ono se to, ono to bylo v Majoru Zemanovi, jo, že jo. Jo. Pak byl ten film Mravence Sousmaržil hmm. podle nějakého románu taky. Ale všichni víme, že ve 30. letech prostě celý Barandov byl na Sačil Koksu. Na koksu. <laughs> jo, takže tam jako, že to asi není úplně jako novinka, hmm. jo. A nicméně, Hele, ty s těma svými zkušenostmi tady z toho prostředí, řekněme, jak bys charakterizoval uh, vlastně tu uh, komunitu drogově závislých? Co to vlastně je za lidi? Uh, hele, to jsou. Ve uh, většině jsou to úplně normální, jako lidi, jak, jako, jako ostatní, jo. Ono vlastně celý ten soubor outside, co dělám, by měl mít tendenci uh, tohle ukázat, jo? Mm -hmm. že. Protože. Feťák v té majoritní společnosti je na ještě horší pozici, než třeba bezdomovci nebo takhle. Jako úplně horší, ano. je to samozřejmě spojený s, s tou kriminalitou, kterou, kterou, kterou páchá tahle komunita, jo. A já nějakým způsobem nechci jako obhajovat to, co dělají, protože prostě za co si zasloužíte, každý si zaslouží, test, každý hmm. si zaslouží test, když něco, když něco dělá, ať to dělá pro drogy, nebo ať to dělá pro svůj zisk, to je úplně jedno. Ale když se těm lidem jako dostanete hloub, tak zjistíte, že jsou fakt jako normální a spousta z nich, což je překvapující a e, říkám to každému na potkání, hmm. e, je inteligentních, hmm. s velkým všeobecným rozhledem, že se s nimi fakt dá rozhledat. Hmm. A e, možná i jako přístup, možná proto i mě pouštějí častokrát takhle k sobě po nějaký době, že e, mají vlastně ve mně únik z té jejich všední reality, kdy ano, se ano. s těma svýma. E, kolegama. <laughs> ano, chápu. Baví jej vlastně jenom o tom, kde sehnat, jak se na to sehnat peníze a točí se to, jasně ty témata mm. Uh, se točí jenom v tomhle. Ve chvíli, kdy tam přijde někdo takhle zvenku, tak pro mě je to jako osvěžující únik začít se bavit o normálních věcech. třeba teď o válce, nebo předtím o covidu, nebo, nebo to, mm. což úplně nemůžou v TC v tý komunitě, jo, protože je to tam to nikoho druhého nezajímá, že jo? A, no a navíc vytahují jako svoje ty. Potkal jsem holčinu, která byla tři v kluk, <laughs> a ta prostě se mnou strávila odpoledne a úplně nadšeně mi prostě přednášela nějaké svoje básně, které teda byly velmi depresivní, ale jako velmi. Hmm. A nedivím se tomu. Asi to neměla jednoduchý už s tím, že vlastně předtím, než začala brát, tak se necítila v tom mužském těle, že jo, hmm. tak už tam měli nějaký problémy, pak do, toho, pak do toho přišly drogy, takže se to všechno znásobilo. Hmm. A, ale ale jako prostě byla schopná psát poezii i v té době, i v těch sáčkách, v jakých byla, jako s jo. A ty, ty lidí se tam jako nachází spousta. Jo. No to, jo. Hele, totiž to jako si krásně vlastně navázal na jednu věc, že já mám pocit, jako nebo celoživotně, tím, že jsem právě vyrostl v tom komunismu, hmm. tak si jako pořád tak trošku podvědomně, a to je spíš jako emocionální věc, Odmítám připustit, že je to jako svýho druhu nemoc. Jo? Je. A přesně tak a já, já jako, hm, jako vždycky jsem si říkal, jo, každý duševně zdravý člověk prostě má právo volby, jo, a že prostě máme x možností, jak řešit nějaké svoje trápení mm. nebo tak dále. Jako, hele, proč uh, i přestup, že tady so, skončil socialismus a ta osvěta těch 30 let si myslím, že je velmi kvalitní jako na všech úrovních. Jo. jako Proč do toho pořád tolik lidí padá? To ti asi úplně neřeknu, proč, ale uh, tady je určitá, určitá predispozice i, i, i genová. Uh -huh. jako, jo, uh -huh. Něco si uh -huh. neseme od svých, od, od svých jako rodičů předků a. Já jak se, jak se v tom pohybuju, tak se pohybuju i na té úrovni těch adiktologů, že jo? I, s nima, i s nima, jako hodně, hodně hmm. se střetávám a, a, povídám si. A je to celkem jako, všichni mi to potvrzují, že, to, že tam nějak, nějak jako genová ta hmm. má vliv, nevím jestli jako zásadní nebo ne. Ale může mít člověk uh, otce alkoholika a přenese se to v tohleto... No, a ono jen. to je jako obecně k závislostem, nemusí to být uh, jenom jako návykové látky mm. Obecně závislosti druhy, jeden na druhým a takhle. Ale to je jedna věc, jo? Takže... A druhá věc je, že... Uh, party. Lidi se chytají party. Je mm. v tom věku puberty každý chce prostě no, být takový mm. jako je ta parta a, a to. Jasný. A pak je otázka, uh, protože... Já mám pocit, že v dnešní době ta mládež je jako mnohem, mnohem, ta věková hranice, kdy začínají zkoušet a kdy to je mnohem nižší než hmm. a mnohem masiv, masovější, než byla ještě za mýho, mý puberty, jo. že dneska na základce je úplně běžný, že kouřejí trávu, hmm. což za mý základky v těch 80. letech teda vůbec běžný nebylo a hmm. v podstatě jsem se s tím nesetkal. Jo. Ano, ano. Já jsem se poprvé s drogama setkal až, až jako na střední. No. A, a takže to, takže si myslím, že to je níž. Otázka je pak to, proč někdo u toho zůstane a jde dál k těm cočím a, a, někdo uh, je zkusí a v těch 20 z toho vypadne a pokračuje úplně mm, jako normálně, mm. aby, aniž by to na něj mělo jakýkoliv vliv. Jako to. Tohle úplně jako nevím, no, ale možná tam hrajou, ty geny jako nějakou, nějakou roli. Ale hmm. ty totiž, Tome, jako samozřejmě tvoje fotky jako jsou velmi přesvědčivý, jo? je jako jasný, že že jsi jako v tom profík, že prostě opravdu víš, jako v čem se pohybuješ, je úplně jasný, že se vyznáš, jako velmi dobře se orientuješ v tom, ty obrázky jsou fakt jako extrémně sugestivní a, a jako to mi řekni, jako, a vlastně na tobe je jako, vidět, že máš jakýsi mimikry, jo, který vlastně pou, používáš. Jako, je nějaká jako specifická věc, kterou se jako, můžeš obhájit v té komunitě. Jako, že tam, jo, protože asi ne, když bych tam šel já, hmm. jako mezi nějaký lidi e, tohoto typu, tak asi jako, jednak já se nebudu cítit dobře, jednak Ječtě asi ne. oni by okamžitě hmm. jako, z energie jako, pochopili, jako, že, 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 jsem někdo jako, jo, jako ufon v podstatě, jo. jako pro ně, jo. Jak Ale, to je tady tohle? Já sám jsem v tom nějakou dobu lítal, takže jsem se v těchto komunitě pohyboval. Uh -huh, uh -huh. Takže jasný, že se dokážu okamžitě jasně. naladit zpátky na tu vlnu, na které jsou oni, a během deseti minut vlastně získám tu důvěru tímhle, s tím, protože ano. jsem schopný mluvit uh, o těch tématech, o kterých mluví oni běžně. Tak jasně vidí, že to vidím, že, že s tím nějakou to. A navíc to před ním netajím, že, jsem, že hmm. jsem sám, jako s tím mám zkušenosti, což otevře okamžitě brány, jako ano, jo, ano, což ano. to. Tím pádem padá, padá nějaké podezření na policajta, jako, jako naskakuje to tam. No. Samozřejmě, že první, když oslovuju nový lidi, tak první otázka je, co z toho budu mít. Je to vždycky. Jo, protože prostě je to jasný. A těch reportáží a různých těch o lidech na drogách proběhlo že ho spousta. Každý k tomu přistupoval asi trochu jinak. Myslím si, že 99% toho bylo zaplacených, takže ty lidi... Což není problém. Přijdete kamkoliv dneska už, už to na hlaváku moc není, už, už to jako jednice PH1 docela vyhnala, vyhnala to na anděla, teda, mm, mm. teď s tím zase bojuje PH5, ale přijdete tam a, a řeknete jim, hlejte, jsem novinář, můžu s váma prostě natočit reportáž, dám vám 2000, tisíce, kejvena vám na to každý, mm, mm. každý, protože prostě vidí ty 2000. No, pak je otázka, jestli, jestli to prostě není fakt jako zneužívání těch lidí vlastně, jo? kdy mm. vy pro svoji reportáž jim vlastně koupíte drogy, protože mm. nic jiného si za ty peníze nekoupí. No, tak, jasně, no. jasně, jasně, jasně. Mm. No, to, to je hustý teda. <laughs> uh, hele, ale já jsem to tady nakousl s Kevinem, jo, mm. když jsme se tady povídali uh, s tvým kolegou z Verumfoto, ale přece jen jako uh, tady to téma jako je velmi individuální, a teď jako trošičku začítám chápat, chápat, že tím, že se tě to dotýká osobně, Uh, ale přece jenom jako je to ten zdroj té touhy uh, to zaznamenávat, ta zkušenost? Já si myslím, že, že určitě to tam je velikánskou roli. Je to vlastně jak asi spověď, jo. Hmm. Spověď, kterou nemůžu udělat sám na sobě, už v tuhle ano, chvíli, ano, jo, ano, protože ano. Už, už jsem samozřejmě někde úplně jinde, ale je to vlastně moje spověď s prostřednictvím, prostřednictvím jako lidí, kteří v tom, v tom pořád jsou, takže určitě to určitě ten největší hmm. tahoun je z tohohle. Z toho, nevím, no, jasně, jasně. No tak a možná jako i proto, že je to tak, tak silný a tak sugestivní jo, a tak uvěřitelný, jo, protože ty věci před, jako nepůsobí to na mě právě na hraně nebo zaplaceně. Nebo, Ale víš, je, jako... v tom dokumentu já si úplně neumím představit dělat věci, které se mě jako netýkají. Hmm. Nebo na kterých nemám jako extrémní zájem. Ano. A to jo, jako já nevím, já bych asi jako jít fotit Jít fotit dokument o lovcích motýlů, <laughs> vymýšlím si, <jo. laughs> jasně, jasně. E, tak já to nafotím, ale bude to, bude to úplně mrtvý. No jako, jasně. Jo, budou to prostě nějaký jako popisné popisný fotky a to. Protože myslím si, že, že to jako úplně aspoň v mém případě nejde mm. dělat, dělat ty věci, aby opravdu fungovaly, pokud k nim nemám velký vztah. Mm. Jako. To ale e, předpokládám, že když se tam pohybuješ a je to relativně často, že jo? Relativně, jo, no. e, že se asi sem tam jako i dostaneš do situace, kdy ti třeba někdo něco nabídne, nebo ne? Ale e, ne. <laughs> nebo, nebo, to, nebo, to, sobectví právě s tou drogou je takový, že... Jako... Ne, ne, nejsou všichni sobci. Ne, ne, ne. Jako, že to dělení od drogy uh, je docela častý. Mezi, hmm. mezi tím i nezištně, jakoby, uh, tak to docela jde. Protože někdo prostě má víc, někdo má méně. To je, jasně, to je jako, tohle to tam jasně. úplně jasně. Hry, Ale uh, já tam už stejně v tuhle chvíli přicházím z pozice nějakého jako dokumentaristy, nebo což oni úplně nechápou, tohleto slovo berou mě furt za novináře, když jako už, už mě mají nějak vrát. Jasně. A uh, nestalo se mi to. Hmm. No tak no. ono, jako ty si právě si říkal, že spolu mluvíte o jako jiných tématech, než, mm, než mm, je jenom no. jako a priori jo. droga, jo. tak uh, mě to přip, jako připomíná, že seš takovej jako svýho druhu terapeut trošku. No, jako, ale, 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 to a, tak úplně... v tobě, a viděj v tobě toho, v tobě teda toho jako vyléčenýho jo, kolegu. Jo, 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 to jo. To jo. E, spousta z nich to má jako, jako příklad, který no. jako, že to jde. No. že to jde, no. jde, že i jako z, fakt z velkých sraček, jestli teda můžu, ano, ano, jde ano. se zase zpátky jako to jako vrátit. vrátit jako no. do nevím, možná života. možná je tam nějaká jako věková hranice, kdy teda Jasně. už v, nevím, si se, že to stavit jako v 55, už to asi úplně nemá smysl, jo, protože tak tam je to asi jako i fyzicky jako no, právě to no. tělo rozbitý, jo, jo, jako jo, no, tak no, no, a, a že tam už tam no. už to potom, potom to. Ale ale a se, a myslím, že snažit se má smysl i v těch 55, jo. Hmm. Je otázka, jak moc potom bude kvalitní kvalitní ten ten, ale to je jedno. Ale je to je to pro ně nějaký hmm. jako bod, že to jde. Uh, Nevím, ale bohužel ještě oni, komu, komu by to jako opravdu, koho by to opravdu posunulo. Jako jasně, jasně, Oni mají jasně. Plnou, plnou hubu keců většinou, že jako chtějí a to, ale ale většinou většinou to končí dávkou. dávkou. No tak, ta, jako, jo, tak víme, jako tady alkoholiků, tady je polovina mm. národa, jo, takže já si myslím, že, že jako ta vůle. A to ještě ještě mnohem no. horší ten alkoholismus, teda no, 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 protože je to všude. Tak jako nedělám si vůbec no. žádný úze. Ta, tak ten hlavně ta vůle jako lidi nemají ani vůle zhubnout. Ale ono, jako... ono třeba vůle, jo. Straš, strašně podle mě přeceňovaný termín v, v, ve vztahu k závislostem, jo? Mm. Kdy, kdy úplně jsem na to alergický, pokud někde čtu diskuze pod nějakým takovýmhle tématem, kdy to jsou strašný, kdy tam lidi píšou, to jsou strašní slaboši, prostě mm. stačí mít silnou vůli to. To jsou strašní keci. Mm. To vůbec mm. není o vůli. Je to o tom, že když člověk tam neberu experimentátor, jo? že si dá extázi tamhle, tohle, tak to Jasně, je jasný. Jo? jasný. To, to, ještě nemají to. Ale když člověk prostě bere 10, 15 let, prostě opravdu závislý, opravdu závislý, ano, že, ano. že vlastně nic jiného už nemá, má ano. tohle. Ano. Jo? A teď si vím, že tenhle člověk se rozhodne vyléčit. Zbaví se teda nějakých fyzických, fyzických těch, to, to je to nejjednodušší, hmm. jo? za měsíc je to vyřešený a, a hotovo. Jasně. Ale pak přijde fáze, kdy si uvědomíš, že vlastně musíš vybudovat všechno, jako od nuly, že nemáš hmm. nic, vůbec hmm. nic, hmm. nemáš známý, protože všichni, všichni berou, za tu dobu už nemáš no. normální známý, nemáš čistý rejstřík většinou, jo? nemáš skoro žádný vzdělání, protože málo kdy, když začnou v pobratě si stihnout dodělat nějaký vzdělání, jasně. že jo? takže nemáš vůbec nic a začínej takhle jako ve třiceti. Hmm. Jo. A už tohle tě zase srazí zpátky, to se na to můžu rovnou vykašlat, jo? to prostě nedám. No, jo? Jasně, jasně. Není to úplně jako fakt vo vůli. Jo? Hele, a dochází, dochází někdy, když teda, že tam chodíš s tím foťákem, že jo, dochází někdy na nějaký jako konfliktní situace, stane se ti někdy, že třeba někdo je v takém stavu, že ten foťák, když vidí, že to, ve mně, že to v něm vzbudí nějaký odpor? nezažil jsem žádný konflikt ve vztahu k foťáku, ale to je spíš tím, že já konfliktům nejdu naproti. Mm -hmm. jo, když vidím, že že by hrozil, že ten člověk zrovna není úplně v náladě, který mm -hmm. jako mm -hmm. by byl ochotný se nechat fotit, tak to prostě nefotím. jako mm -hmm. jo, A nějak jako neprovokuju, nemáchám mu před obličejem tím a to. Jo. Ale většina těch lidí, co mám na těch fotkách, tak s tím souhlasí a, a je to je to prostě to. A ať jsou někdy prostě i, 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 i mám tam... Uh, ne, ty v tom myslím, že nejsou, ale fotil jsem toho Davida s tou Evou, mm. kdy fakt jako měli absťák jako velký a vůbec jim dobře nebylo. A i přitom mě prostě nechali, nechali je fakt fotit a mm. být tam. A to je asi to nejvíc, co tam jako jde dosáhnout, Takže Just i když v té důvěře uh, toho fotografa s tím, s tím objektem, protože víc asi se neumím stavit jako, že by mě jako pustil někdo jako takhle blízko, protože těm lidem je fakt jako špatně, fakt jako špatně a to nechceš, aby ti někdo fotil. Mm, a vlastně, i, přesto, vlastně. i přesto, to jako nechali a, a, to. Ale já se fakt jako konfliktním situacím snažím co hnout. S tím, že to prostředí znám. Vím, kam, jakoby, kdy nastala situace, která může eskalovat a, a to tak tu situaci opouštím dřív, mm. než se mm. tak stane. Jo. Třeba nefotím, když kupujou. Nefotím jesný, dealery, jesný, nefotím to, uh, a to ten foták teda i schovávám, jakoby strčím ho pod mikinu nebo, nebo to, vůbec to tam jako nemám. Jsem u toho, ale uh, vůbec jako ne, nevyvím vůbec žádnou snahu, že bych to jako chtěl zachytit, jesný. protože to ohrožuje uh, za prvý mě, hmm. to je jasný, protože uh, u těch dílerů už je to jako jiná, jiná kategorie, a za druhý to ohrožuje ten vztah s tím, s tím člověkem, který ho fotím, protože pokud tohle udělám, uh, a i kdyby se nic nestalo, a ten dealer to tak už mu nikdy neprodá, že jo? Takže mu vlastně jakoby komplikuju, komplikuju potom to. A jakmile on zjistí, že mu neprodá kvůli mě, tak on přeruší kontakt se mnou, protože yes, proč by se yes, se mnou yes. týkal, když mu jako hmm. vlastně narušu hmm. ten jeho hmm. život. Takže ty, takže je to fakt tím, že, že vím, co asi budou, bude následovat, nebo jak to jde tak jako tomu dokážu předejít. Chápu. No. To mě, a taky, taky to děláš tak, jako, že mi tady říkal Kevin, že třeba bezdomovcům nosí fotky. Jo, jo, Děláš jo, jo, to jo, taky jo, tak? Jo, jo. jo. nosím, jo. nosím. A nosím anebo, nebo, nosím třeba ovoce. <laughs> jako nikdy tam nejdu úplně s prázdnou, protože to, a ono je to potěší a, a, to. Jo, chápu, chápu. Hele, a mm, dobře, a kdybych měl třeba, můžete, to je možná hloupá otázka, ale kdybych měl charakterizovat uh, situaci, která je na, nebo prostě pocit, který je nejtěžší, nebo co nejtěžší obecně na focení komunity drogově závislých. Ale docela těžký je to, že ty se s těma lidma pohybuješ celý ten den po, po městě. Mm -hmm. V klasických mm -hmm. společnosti. A je vlastně těžký pro mě překousnout to, že samozřejmě ty lidi se mm -hmm. ty lidi se nemejou, ty lidi prostě vy, jsou špinaví, jako mm -hmm. navíc, navíc jako vyřvávají různé věci, jako, jenom, jako po, po tramvajích, když jedou ano, a takhle. Ano. A všichni se otáží k celým tento, odsedávají si a tohle. A tohle to je trošku, trošku jako složitý, no, bejt tam furt s nima, mm -hmm. vlastně, kdy vás, kdy vás ty lidi okolo musí spojit s nima, protože s nima sedíte na, na, ano, ano. na stejný to. Ano. Jo. A zase by mi přišlo nefér od nich odcházet a mm. bejt, bejt na druhé straně vagónu a čekat, až vystoupíme, protože to mi přijde strašně jako nefér. Když tyhle tam chci být, tak tam prostě jsem za každou cenu, ale někdy se v tom necítím úplně komfortně. No. Mm, chápu no. to, no to je jasně, to jasný, to je to jasný. To mě ani napadlo, ale to je, jako, to je, to je pravda. No. Druhá věc, je, co je jako nepříjemná pro mě trochu, že já s nima jsem i ve chvíli, kdy prostě páchaj jako testovou jako, jako činnost, kdy mm -hmm. kradou, kdy to, tak i v tělech chvíli s nima jsem a to taky není úplně snadný no, jako a tam se teda snažím být trochu stranou, abych s tím opravdu jako spojovaný nebyl, protože to už prostě před policajtama neobhájíte, jako mm -hmm. tam už, tam už mm -hmm. jako mm. Nevím, jak by to jako probíhalo, ještě se mi to nestalo. Jak by probíhalo ve chvíli, kdyby uh, je chytli, v tu hmm. chvíli mě snímá, tak co by se jako dělo potom. Uh, nemyslím si, že bych jako za to dostal nějaký test, to si nemyslím jo, ale asi bych prostě musel za ty fotky a oni by je jako používali jako důkazní materiál hmm. potom a to úplně jako nechci. Že jo? No jasně, no. jasně. No. Ale to taky není úplně příjemný situace. No. Pojďme trošku odbočit. <laughs> od, od, toho, od toho. To je takový za zatěžkaný uh, téma samozřejmě. Mm. Hele, ty jsi tady zmínil ty zmínil to, že jsi se narodil na rozhraní Malé strany a újezda. Smíchová. Uh, Smíchová. <laughs> no. uh, na újezdě <laughs> tak. tak. Na, uh, což, je, což je újezd. Což je ujezd? Což je újezd, ano, újezd. Ano, rozhraní. A prosím tě. Um, teď jsem si chtěla zeptat, ale to očkej. napsanéčky. Uh, jo. Ty jsi tam i vyrost? Jo. Celý ten celý dětství. Do 18 let jsem tam do 18. byl. 18 než, než v restituci ten baják dostal majitel. Aha. a prodal ho Italum, který z toho udělal byty pro cizince. Jo, jo, <laughs> tak jo, do té doby jo, jo, jo. Jsem, jsem, jsem tam byl do 18. pak jsme šli právě sem na Barandov. To je totiž právě, no, <laughs> Baranov. to je jako, to je totiž strašně, mm, strašně jako roztomilý v tom, že uh, ta malá strana je jedna z mála, asi čt čtvrtí, uh, když teda pomenu starý zbořený most, mm. který komunisti jako nechali zlikvidovat uhlí, hm tak který, která by se dala přirovnat jako ke stínadlům, jako od jo, vůra, jo, jo. Jako vnímáš to podobně? Zažíval jsi tam taky takové jako dítě? Zažívali, zažívali se tam ty věci v těch osmdesátkách ještě. No. Samozřejmě malá strana vypadala jinak, než vypadá dneska. No Byla obydlená úplně normálníma lidma a těch turistů, ty turisti byly na té... Jo, cestě byli, byli no, no. turisti, i ale nebylo to, to, všechno bylo šedivý, všechno bylo oprejskaný a byla tam jako strašná nevraživost, že fakt přes, přes tu jednu ulici ten újezd vlastně dělí, dělí, dělí ty, ty, je to ta vítězná ulice, která vede na Moslegí, k Národnímu ano. divadlu, tak to je ta hraniční ulice, ano. kdy na jedné straně, kde je Kampa, bydleli ty, co si říkali malostranská šlechta, na druhé straně už to byli smíchováci, ať ještě vlastně malá strana zasahuje další tři ulice do, za tu vítěznou, tak to už, to už prostě byli smíchováci. A Smíchov byl samozřejmě tenkrát jako geto. Jasně. Romský a, a byly to jako bitky a velká jako nesnášenlivost. No, na, Petříně, na Petříně, který byl společný, tím těm, těm, ano, protože ten kopec ano, si ano, ho vede ano, na oběty. Ano. Takže bobování na Petříně a sáňkování, e, tak tam asi byly největší ty boje, mm, jako před Lanovkou mm, a, mm. a to. Ale nějaký jako. Dramatický to se nebylo, no. No a to je strašně hezký, jak jsi zmínil ten, že ty jsi ročník 79, no, jo, to ano. bychom měli říct. Vypadáš teda o 20 let mladší, což je vtipný. Dobře zakonzervovaný. No, no, no. Ale ty jsi vlastně prožil jako dítě ty 80ky hmm. a zmínil jsi ten turismus, jo. To mě zaujalo, protože uh, mě to přišlo a možná, jako, hele, já to cítím tak, že vlastně paradoxně po té revoluci přesně jak jako přestaly být baráky oprejskaný a jak se tam nastěhovali politici a různí prostě jako bohatí lidi, tak mně přišlo, že ta malá strana přišla o nějaký kus té poetiky, Ale strašně jo, který tam vlastně byl, jako pr právě jako, že ty baráky byly postaveny většinou kvalitně, něco, že vydrželi ty těch 100 let vydrželi, jo, a vlastně, a když opadávala omítka, tak se tam prdlo nějaký dřevěný, dřevěný že jo? pod, no, pod, no, no. <laughs> to bylo fakt, všude. bylo fakt vtipný, ale, ale mělo to kus toho, toho romantického takového jako kusu, jako a nějakého místa. Bylo to přesně, jak jsi zmínil ty snědla, tak no, tohle to no. mi to asociovalo úplně jako maximálně, jo, ty temné koutky, kde, jako nesvítily úplně všechny lampy, že jo? Ano, ano, co byly všude ano. a, a <laughs> a, tak ty stíny se tak jako prodlužovaly tou uličkou, že si viděl stín ty jo, o pět minut dřív než člověka. Tak, ale ta malá strana, stejně jako staré město teď, je to prostě skanzen už. Mm, Je to mm. bez jakýkoliv energie, bez jakýhokoliv jako, jako tajemná něčeho. Jo, že je, je pro mě jako strašně těžký dneska, tam vlastně nastávat i tu historii, hmm. jako jo, když e, si, tenkrát si vybavuju, že v těch osmdesátkách jsem byl schopný si představit, jak tam asi žili prostě ve středověku, nebo, nebo, nebo potom ano. v tom novověku, začátku toho novověku, tak jak to tam, protože tam se to vlastně nemoc jako neměnilo, že jo, a, a to, to centrum je furt jako stejný, tak to, ještě tenkrát jsem si to dokázal jako představovat, že to tam opravdu jezdili ty povozy ano. a to dneska už je to vodostější. No je to právě hmm. úplně, mě to jako fascinuje, hmm. když vidím nějakou starou fotku. Navíc, uh, ale z těch lidí, s kterými já jsem se v těch 80. 80 stýkal, buď prál, nebo potom už v pozdější věku už jsme se samozřejmě jako kamarádi, normálně už to vyprchalo, tak uh, z těch už tam nebydlí vůbec nikdo. Hmm. Jako z těch fakt starou sedlíků, jo. A já si pamatuju ještě, ještě uh, poslední záchvěvy, to bylo v nějakým 98, 99. Kdy uh, bydlel kluk přímo v t z Malostranského v té ulici Na Karlov most, mm -hmm. tak on bydlel přímo tam jako jo, a tenkrát jsme u něj měli nějaký mejdan A uh, nedokázal jsem si představit, jak tam můžeš jako žít. Protože tam ten DAV jako jeden non -stop. No, no jasně. Ať no. jsou tři ráno, ať je ano, prostě šestveče ano. ať je prostě. Jo, a. Uh, ten byt samozřejmě nádherný všechno, ale vylezete z toho, z toho baráku ven a jdete přímo do proudu těch turistů. Jako, a to mi přišlo úplně mm. jako strašný. Že rychle tam uchylný, tu chvíli no. Já vím, já vím, no. <há> tam bylo nějaký kino taky, že... Jo, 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 u Hradeb. no, mm. to asi pamatuju. Uh, e, a pamatuješ si, nebo jako asi jo, jako, čím jsi chtěl být jako malý kluk? Ale já jsem chtěl být popelář. Je to strašný kliše, ale já jsem chtěl být popelář z jednoho jediného důvodu. Protože miluju oranžovou. Jasně. Já prostě miluju oranžovou Bobr. a ty popelářský vozy. <laughs> takže, takže to jsem chtěl být. To je jediné, co tak jako vybavuju. A jinak jsem, jinak potom, když už, když už jsem nějak jako získával rozum, ta sedmá, osmá třída, kde za nás devítky nebyly, tak tak jsem hodně jako tíhnul, tíhnul, k nějakým tomu výtvarnu. Jako, jo, jo. Já hm. jsem hodně jako maloval, jsem se věnoval jako písmo malířství doma jako a, a, takhle. A koupil jsem si ty speciální pera na švabách, jako jak jsou. A jako to, to, to strašně mě to bavilo, to, možná proto dneska fotím. Jako, že se nakonec to výtvarno jako pře, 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 překlopilo na to jednodušší výtvarno, ano, kdy, ano, ano. kdy, už to nemusím fyzicky, jako to, a stačí mi to mačkat. A strašně jsem chtěl jít jako, na výtvarnou školu ale uh, moje paní učitelka třídní ty jo, v 8. třídě řekla, že jako mi skvěle jde fyzika a matika, takže prostě půjdu na stojní průmyslovku, což je něco, co je úplně mimo moje jako můj, můj roz, jako rozhled. Uh, a samozřejmě to jako dopadlo zlé, já jsem, já jsem, na, já jsem šel na Třebešín, mm -hmm. na, na stojní průmyslovku tam přišla mechanika a nějaká jako metalurgie kovů a já jsem ten předmět nikdy nepochopil. Vůbec hmm. jsem jako, v... hmm. Já jsem hmm. mohl tu písemku psát komplet ze sešitu a byla za pět, protože já jsem vůbec netušil, která by je. Takže jsem prostě po prvním roce, v roce přešel tyho naučňák a, a šel jsem jako úplně jiným tím. A... No ne, že jsem nečet, že jsi jako s fotografií koketoval už jako na základce, tě, na základce. Jo, na základce. Na základce jsem měl první, první nějaký jako kompakt černobílej, tyjo, takže jsem sekal fotky jako při hodině ve třídě a, a takový. Počkej, to. počkej, co to je za termín černobílej kompakt. E, Jak e, film? Na, v kompaktu. Tak jsem to zkrátil na černobílý kompakt. <laughs> Ušetřil jasně, jsem slovo. Jasně, takže se takže si zastavili... Ale to bylo, to bylo fakt takový jako jenom zaznamenávání toho, co jo, mi přišlo to, protože já jasně. jsem jako miloval, miloval uh, svoji třídu na základce, tak mi se mi přišlo jako to, že bych ji chtěl mít zaznamenanou. Jasně, jasně. No hleda, a teďka, když se teda na, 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 starý kolena vrátil, je to, je to na starý vrátil k fotografii, hmm. jo. Ne, takže fakt, je fakt fascinující ten pohled na tebe, že ty vypadáš jako 25-letý kluk, <laughs> tak jo, což, je, což je jo. strašně vtipný. A ale když se stala, ale vrátil na starý kolena k fotografii, tak um, nemáš pocit, že by třeba teďka mohla být škola pro tebe ně, ně, něčím přínosná? Ale. Mám na mysli právě třeba něco jako. Já si, já vím, že to, jako tady myslíš jsi... fotografickou školu? No, ty jsi třeba zmínil Jindřicha Štrajta, no. jo, tak mně přijde třeba to ITF, že by. že ten, ten, to se hodně věnuje dokumentu, mm. jo. A tak jako ty už svou komunitu máš. Já, no, právě. Jako, to, jo, no. já si myslím, že, že asi, jako něco by mi to asi dalo, jo, takový, takový ty opravdu jako pravidla nějaký, nějaký ten, tu kostru ty fotografie obecnou hmm, hmm. bych určitě využil, jo, ale, ale jak já už jsem tam jako zběhlej a mám jako velký mentoring, mentoring od toho Kevina, hmm, tak hmm. úplně nevidím potřebu, potřebu uh, zázovat čas nějakýma jako zátišíma a krajinkama a, a to mi to přijde jako, jako zbytečný pro mě, no. Jasně, no. jasně. To jsi, jako jsi vybral tu cestu hmm. toho dokumentu. Jo. jo. No, protože já jsem tam měl pak ještě návaznou otázku, že si se někde tam, nebo nevím, jestli to je tvoje uh, aktivita, nebo ne, ale je tam uh, v tom popisku tvé osoby napsáno, že se vyjadřuješ výhradně černobílou uh, fotografií. Tak jsem se chtěl zeptat, jako proč výhradně, když máš takrát oranžovou? No, protože neumím tu barvu. Ale upřímně jí prostě neumím. Jako to je, no. já to zkouším, pořád to zkouším, dělám si nějaký, jako nějaký ty soubory že zkouším jako udělat v barvě, hmm. ale mě se to třeba líbí, já to udělám, mně se to líbí, podívám se na to druhý den a říkám, no tak tady si to úplně jako přehnal a to. Jasně. A začal jsem v tom pitlat znova, jo, pak se řeknu, ale teď to, teď to zase moc bledý, ty, jo. a jako já tu neumím to vyvář, vy, <laughs> jasně, vyvážit, jasně. aby to opravdu to, jako já, já, to třeba jako miluju, jako soubory od Magna v barvě tak oni mají strašně jako takovou spe, jsou specifický tu hmm. bo, jo, není to, není to překolovaný, ale zase to není jako nějaký vybledlý, a mají to takový jako... Naučit se to by bylo dobrý, no. To můžeme, ale... to můžeme u nás třeba jako velmi snadno, můžeme stáhnout do našich vod, hmm. tady bych zmínil asi jméno Alžběty Jungrové. Hmm který zná každý a která si myslím umí no, no, a ta no. opravdu umí i jako v dokumentu jo. umí velmi jako mistrovským hmm. jako přístupem jo. Umí, no. s tím pracovat takže jakože vím že to jde. jo. no jde to jako ne, tak, to nespočíbím sám vůbec. to neumím no. jo sám s tím mám velký problém takže vím co cítíš hmm. jo ale já když tady právě jako bychme na ty barvy jo. já jsem úplně byste se vrátil zpátky k tvým konkrétním fotkám. Jo? Hmm. Soubor uh, 38 minut. Jo? Mm -hmm. A tam je ten je v podstatě jako v zachycením uh, tvý cesty do, do a Z tak. práce. Jo? A mm, ale ty fotky tím, že jsou uh, černobílí a že vlastně používáš tam jsou takový různý průhledy, přes skla, skla tak dále odrazy ne, ne. a takovéhle věci. Mě ty fotky, vlastně speciálně ten ten soubor, uh, připomíná trošku takový jako malinko horor, Což pro ale mnoho lidí, co se do práce je horor, jo. Ale já mimochodem, já jako vyrážím ve 430, jako. No, jo, takže... no, no. No ne, ale poč počkej, no. abych aby jsme se zase k jádru pudlatý otázky, jo. Jú, Tam šlo jú. o tom, že uh, jako totiž Dokument samozřejmě je o subjektivním jako vidění toho, toho daného fotografa, hmm. jo. Ale to mi řekně, jako je to, že ty fotky jsou tak jako jak tím zpracováním. Jo? Kdyby byly v studovém ravu, tak asi vypadají jinak, Úplně jo? jo. To znamená, že ty, jakoby, krom, teda toho jako krom samotné kompozice a toho, jak ty to vidíš, že jo, a jak to poskládáš tu hmm. fotku, jo, tak vlastně jsou i taky to podle mě ze 40% podpořený jako tím, tím postprocesem. Jako. A jako je to to, co ti na tom přitahuje, tady tohleto? Hle, je, že tak. z toho uděláš jako ten horor? <laughs> no, ono to není, jako, že mě to úplně jako přitahuje, jo, že bych to jako potřeboval, Aha. protože uh, já bych rád fotil, fotil, nebo měl jako veselý témat, který opravdu, jako, to, protože potřebuji nějak, jak jsi, jak jsi mluvil uh, o tom Mare, že ti to se jako strašně překvapilo, ano. tak uh, myslím, že bych jako potřeboval vyvažovat ano. tu, tu jako tíhu, kterou fotím převážně. Ano, jo. Ano. Ale ty veselosti jsou jako jsou, jsou těžké najít. Jo, protože ty veselosti obecně okolo nás jako hmm. moc hmm. není. A když je, tak je špatně jako uchopitelná a zachytitelná jo, na fotce. Jo. A za druhý je i těžký je jako nafotit, právě aby z těch fotek opravdu vyzařovalo, že, nebo z toho souboru celého, vyzařovalo to, že to je opravdu úplně jenom pozitivní. Ano. A uh, ta černobílá, samozřejmě, ta prostě z toho dělá ještě ještě to. Ale uh, já jsem ve své podstatě strašně jako pozitivní člověk. <laughs> jako, <laughs> já furt mám tendenci jako smát a, a bejt jako Jasně. dělat či, jako, jako z nějakou vtípky a to. Ale paradoxně uh, v té fotce uh, leze asi ta jako moje temnější minulost. Mm -hmm. Tak jak je to v moje výpověď, mm -hmm. tak takhle já to je prostě jako, jako cítím, jako že, mm -hmm. že, Chápu. že, je to vlastně odraz týmí, týmí ano, nevím, tým. jako ne, úplně si nemyslím, že mám černou duši, ale je tam, je tam prostě takový zásek, který, který já potřebuju vyventilovat mm -hmm. a ventiluju ho právě tím, tím postprocesem těch mých fotek. No. no. že ono to právě ten to výtvarný, výtvarný vlastně zpracování nebo ten přístup k tomu postprocesu vlastně bych řekl, tak z 50% ovlivňuje právě ten tu výslednou, výslednou náladu no. těch obrázků, jo? Jo, no, no, jako, což na tom dokumentu je právě když hmm. že že i, I to Marek jak jsi zmínil, tak i to Máre je jako, vlastně to je super, tam svítí sluníčko, ale přesto hmm. to má takový kus mel jako melancholie ale jako jaké jakési. Ty, je, stot, to je úplně přesně to, že je to tak? No, Míže, já to tak vnímám, no, že to je, že i to, je, je, je vlastně zasazený do toho, no. Hele, a... <laughs> je to Dobře, zpátky do sociálních témat, jo. <laughs> soubor soubor uh, z komunitního centra Dismas, jo, jestli no, no, no. to říkám dobře, já myslím, že to je správně. Stráž pod Ralskem, mm. jo, to je, to mi taky zaujalo. Tam totiž je... Uh, nebo to je centrum pro, uh, pro Propuště. propuštěný mm. vězně, že jo. A to se... Mm, teda pohybujeme zase zpátky jakoby v tom, v tom těžkém tématu těch, v těch sociálně, řekněme, malinko odloučených lidí. Jo. Ty jako věříš, věříš na, to, na to, poslání, když to ještě promítnu přes Verum Foto, věříš na to poslání, jako, který, řekněme, nějak jako reprezentuješ těma fotkama? E, jo. Že, jako, tím, jako že tím, jako, jako, že ta moje fotka, jako... Že, no, no, že vlastně těma obrázkama no, se snažíš ten svět trošku posunout. Jako. Já se spíš, jako než v nějakou spásu, jako, nebo, nebo to snažím ukázat, ukázat veřejnosti, že jak to funguje, tohle. Mm -hmm. Protože o to se jako veřejnost moc nezajímá. Jako o vůbec, že jo? Ty by nejradši mm -hmm. neviděli a ať to všechno seberou a pozavírají, a, a, nebo ať, ať prostě pochřípají. Takže to proto, proto i ukazuju, ukazuju tohle a z toho vězení to sami lidi úplně nevědí, jak to vlastně funguje, když ty lidi propustějí nebo jak to, jo. Mm. Takže to chci jako ukázat, že já si třeba myslím, že u nás máme jeden z nejlepších systémů, jak pomoci lidem závislým ze závislosti. Myslím, Aha. že jako máme komplexní řadu zařízení, které mm. jako fakt fungujou a je člověk schopný jít z té ulice ze dne na den až Ho vypustí v podstatě je připravený ho na to fungovat. Celý ten proces, jako mm -hmm. máme fakt jako dobře zvládnutý. Jo? Je, myslím, že jeden z nejlepších jako v Evropě určitě. A s tím, s tím vězenstvím tam je to jako podobně, že jako když se chce, tak, tak to tady ta nabídka jo, je. Jo, jo, a jde opravdu uh, s tím, že že vás nevykopnou z brány prostě po pěti letech, jo, tady máš na autobus a starý se dál. Mm. Jo. Druhá věc je ta, uh, kdo toho využije mm. a kdo mm, ne. Jasný. Jo, to už Nyní. je pak jako na každém z nich, ale, ale třeba z toho Dismase, tak uh, ten Petr, což je tam ta úhlavní uh, postava, který jsem vlastně fotil i, i v těch bělušicích ve vězení, tak. Uh, to nevím, jestli s je to ten samý člověk, mm -hmm. a tak ten funguje, jako já jsem s ním v kontaktu pořád a normálně jako funguje, Aha. Dělá, dělá tyho nějakýho jako operátora v MOLu, jo, jako na Influence, jo, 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 jo. a v Liberci a, a v úplně v to, teď mě nedávno říkal, že že má nový byt a že mě zve na kolaudaci, až, až bude, tak jako funguje skvěle. Hmm. Hmm. Tam mě totiž, mě hrozně fascinovala v tom, v tom jako, eh, jak to říct, neutěšeným prostředí. I tam je taková jedna fotka, tam jsou jako výjevy, jako jak, hmm. jak se lidi jako majou, hmm, jak spějí, jak jsou tam ty kot, kotce s, těma, s tím prádlem a tohle. A pak tam je tam fotka, kde uprostřed toho všeho je akvárium. Jo. Jo, takový, jako jo. že, <laughs> řík, hele, e, máme to jako diváci brát jako takový symbol nějaké naděje nebo co co to Ale tam jako... je to e... Je, mě to prostě fascinovalo, že uprostřed baráku, no. plného prostě e, vězňů, který mají za sebou jako různý, různý, jako od násilných až, až prostě pro výrobu drog a to, e, tak prostě je fungující hezký akvárium, o kterých se tam starají. Mm. Ale byla to v podstatě jako jediná věc takového typu na celém ano, tom baráku. Ano, jo. Ano, ano, a, ano. a mě to prostě no. strašně jako fascinovalo. A, <laughs> a to tak, právě. Že, takže jsem to tam prostě jako dal, protože. No prostě, jako já v tom vidím je to ten, asi jo? tu naději jako... toho nového života. Uhum. Já to v tom vidím. A ještě, ještě pokud, se v tom, pokud se o to akvárium dokážou ty lidi s, sami starat, jako o to, má větší, že tam chápiš je to, chápeš to, toho jak... živého tvora. Chápeš to správně, protože uh, pokud je někdo schopnej uh, mít zodpovědnost za živého tvoje bezbraného. Tak, tak, tak. tak je velká pravděpodobnost, že je schopný mít zodpovědnost za svoje, za svoje jednání. Přesně řečeno. Hmm, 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 no. No. Uh, Tome, ale odbočíme trošku k filozofii, jo? Hmm. <laughs> <laughs> Prosím tě, um, obecně k fotografii, k dokumentu, jak si v tvých očích stojí dokumentární fotografie dnes? Uh. Ty víš dobře, na co se ptám, jo? Vím, ten, na co ten se podtext, ptáš? podtext je digitální fotografie, jo? Nástup digi jako vlna, vlna digitálních technologií. Vůbec já v tom jako nevidím žádnou jako hranici, jestli to byl analogová nebo to. Ale já jsem na analog, když nepočítám to na té základce, tak jsem na analog fotil celý, celý rok 2018 a půlku 2019, kdy jsem fakt jako fotil jenom, na, jenom jako na film a i s tím, že jsem si ty filmy sám dělal, fotky jsem nedělal teda, ale, ale mm, filmy mm, jsem si sám dělal nevíc. doma. A bylo to z důvodu, že, že jak jsem začal fotit opravdu na vážno v tom roce 2018, jak jsem se začal věnovat, věnovat mm. jako sociálním tématům, tak jsem se potřeboval trošku ustálit, uklidnit, protože před tím, co jsem jako cvakal, tak to bylo právě jasně, jo, jasně. a prostě tisíc fotek a pak z toho vybíjej a to. Takže jsem se potřeboval to jako sklidnit, což samozřejmě analog dovoluje, tam prostě sekvence neexistuje a navíc obecně známý cena toho filmu není úplně jako jednoduchá, takže prostě to. Což se povedlo. Začal jsem prostě přemýšlet nad tím, co, co chci vyfotit, proč to chci vyfotit a uh, ale ten proces mi ta přišel tak strašně časově náročný a jako zbytečně v době, hmm. kdy to jako nemusím dělat, hmm. že, že jsem od toho teda jako odešel a uh, ale rozdíl v tom, jestli jako byl kvalitnější dokument na film, nebo je kvalitnější dneska, myslím, že není. Takže, takže prostě je to asi o té specifické komunitě, která chce, má tu nutkání, jako, jako k tomu. Ale jo, já úplně, úplně nevím, proč ho mají. <laughs> jako jo, že, myslím si, že v tom dokumentu není úplně tak důležitý, jako třeba u portrétu nebo u formátu, Jim. z toho vypadne jako úplně super kvalita. U toho to asi hmm. tak jako hmm. na to roli nehraje ta kvalita. Jasně, jasně. No je tak jako tak. S, jako jste divní, že jo? Jste divní trošku, ne? Jako malinko, jako jste specifická komunita. Kdo? Jako, no, vy jako dokumentaristi. Jo. Víš, jako že. Jo, či... nemyslím, že jsme divní. <laughs> <that -takanian> <laughs> jasně, to dokazuješ, dokazuješ svým všeho mírem tady, jasně. Ale mě jasně. přijdou divný třeba jako konceptualisti, jako jo, ty mi no, přijdou to jako mě. úplně divný, jo, těm vůbec cháp. jako nerozumím. <laughs> no hele, protože hele, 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 v popisku Verum Foto uh, u tvé osoby, jo, tam je napsaný, že fotíš digitálně i analogově, Jo, to tam jako je. Ale že vyznáváš heslo, není důležité čím, ale co. Tak. Jo, takhle to je. Což je jako v zásadě super. Ale pak teda, a ty jsi to malinko teda asi řekl už, jako, ale pak je otázka, jako jestli to vůbec jako řešit. Jo? Neřešit. Že, Víš, jako neřešit to. Je. Jako. Že prostě, když teda mám tu možnost fotit digitálně, ale určitě, a je jednodušší. Určitě znáš e Takovou, takový to heslo, nevím, kdo to byl že nejlepší foťák je ten, který máš u sebe. Ano, jo. ano. ano, Takže, ať to teda jako já to teda nedělám, protože foťák většinou u sebe mám, tak ve chvíli, kdy budu mít u sebe jenom mobil, tak to prostě nasekám na ten mobil, jako jo. Jasně. A myslím si, že to půjde použít. V dnešní době jako ty mobily půjdou na, na dokumentární fotku použít, ty fotky i, i jako ve větším, ve větším formátu potom jako v tisku. Takže ty jsi ten, ten typ fotografa, jsem se tady on, to někoho ptal, který nosí takhle, jak máš furt, furt ten aparát u sebe. Pořád. No. Nosíš jo. to furt jo, takhle. Jo, je jako. to jsi taky ten nákrkář. Jako? Na kreku, no. Jo. A proto, proto mám tohle, protože když jsem nosil ještě jako klasickou zrcadlovku no. Týho, od Nikonu, tak no. krční páteř jako řekla, že mm, mm, tohle, nepůde. nepůjde. Mm, mm, chápu. A jako bolesti veliký, takže jsem jako zlehčoval, pak jsem šel jako teda na bez od Sony a pak jsem šel úplně jako na tenhle kompakt, který už jako je Super. dost lehký na to, že tam může furt vyset. Jo. A to je, je Fuji, Fuji, Fuji takže, F. takže to je nějaký menší čípek? No, a to, to je aps -čko. Jo, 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 jo. A to je druhá věc, to asi taky úplně jako nehraje v dokumentu, ale dokumentuje, nemusí hmm, mít full frame. Hmm. Jako. No jasně, no. jasně. Hele, a ještě mi, ještě mi řekni, dobře, um, jsme tady, tady trošku filozofovali, má má fotografie uh, focená na film větší hodnotu, protože je focená na film, nebo je to blbost? Je to úplná blbost, pevně. Pro mě. Pevně Pro mě osobně je to úplná blbost. Ta hodnota té fotky je ten obsah, ne to na jakém je médium. Jediný, co, co uh, mi jako přináší plusový body pro uh, ten analog, je to, že ti zůstanou ty negativy fyzicky. Mm -hmm. Že je můžeš mít někde schovaný a furt tam budou. Ve chvíli, kdy ti prostě kleknou, klesknou harddisky a kleknou, kleknou ty jo, externí disky, tak se vájí. jo. Mm -hmm. U těch filmů to jakoby jde furt, furt jako, uh, víš, že je tam máš a můžeš si ty fotky do nekonečna z toho jako, jako dělat, jo. Tak to je to jako jediný, ale, ale hodnota ty fotky, není médiem, ale obsahu. Aspoň u té dokumentaristiky stoprocentně, jako. Jasně. A dneska už se teda nerozhoduješ mezi analogem a digitálem? Už prostě, Jako analogový foťáky nějaký doma ještě mám, jako jako ty nikoniácký, ale už jsem ho nepoužil, ani to. je takový, takový to. Takže vlastně ten analog je takový, jako řekněme, technický mystérium, mysterium, připodobnitelný k čemu? K číselníkovému... Čis, telefonu. K, no, k tomu, jak bylo ten to kolečko takový, mm, mm. No, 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 no. Já jsem no. mimochodem spojový mechanik, jako právě Aha, vyučený, takže... Aha, Jasně, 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 takže to... Uh, no, uh, tam ještě spousta lidí právě, tam mám tady takovou poznámku, jo, že spousta lidí nebo spousta lidí bude možná zajímat uh, ještě jedna okolnost a jak si teda jak si teda vybíráš ten foťák? Jako je to teda kvůli tý hmotnosti v tom případě? Teď to bylo kvůli hmotnosti, jako hmotnost, ale pak jsou ještě parametry, které jako potřebují víc, že jako aby ty výstupy byly to je, no, nějak to, to, to a, jest, třeba, a, no a ten parametr je? Hele, třeba ohnisko, nízko. E, Tohle to, má, to má v přepočtu na full frame 35, mm -hmm. pevnou, že jo, neměnou. Mm -hmm což není ohnisko, na které já bych sem byl zvyklý. Jako, já jsem se pohyboval v ohniskách od 20 do 28. Jo, jo, jo. A Třeba nikdy jsem se nerozuměl s 50, jako vůbec nikdy. Jo? A když jsem si ho pořídil, tak jsem se furt do toho jako nemohl vejít. Furt jsem si hmm, jako to, no. a navíc, jako, jak fotím v těch různých skvotech, to úplně nejsou velký, nebo ve stanech, jako to, ano, tak ano. jako s 35, to tam můžu mít jako půlku v obličeje jasne, a budu já, když jsem, když jsem metr od nich. A nemohl jsem se s tím prostě popasovat. Tak jsem si koupil na to předsádku, 28-kovou právě, takže, takže on to. Ale poslední třeba půl roku už zase z důvodu jako nějaký mojí lenosti a, a to už tam nechávám, už, se, už, už, to co na toto a prostě se chovám tak, nebo jsem tak daleko, abych se tam vešel. A, no, hele, no a, a, určuje ten objektiv nějakým způsobem ten, Uh, potom ten výsledný, uh, jako tu, tu, kompozici toho snímku, nebo to, jak, jak stavíš vlastně přední, druhý, třetí plán a tak dále, že to je jako relativně přesně na ty, ty malé místnosti, to je relativně jako dlouhý sklo. No. Jo, ale zase tam můžeš využívat, že jo, takový, že ty si všiml, že ty máš hodně ve fotkách, hodně používáš takový ten rozmazaný přední plán. No, a, jako a zadní. toho. No, toho zadní. No. Jo, jo, jo. Což je super, takže vlastně no. tady ta 35 asi, že vím, že ho, jako většina takových těch ortodoxních dokumentaristů, že má tu 28. jako takový no. svatý grál no. trošku. Hele, já proto, uh, sičnu, já když jdu fotit, tak mám teda v mám svou i ten soňácký full frame mm -hmm. a na ten si dávám buď, buď tele nějaký, když mm -hmm. jako, uh, což jsem začal dělat teď poslední dobou, že, že do toho fotím i, i jakoby portrétní nějaký, nějaký ty. A nebo tu dvacítku si na to dávám, jo. právě do těch místností nebo do těch ano, do těch, ano, těch kdy ano. se tam jako vidí. Ona už deformuje na krajích docela dost, ale, ale ještě ne tolik, aby jako rybí oko, aby to prostě bylo nějak jako úplně špatný tak tu jsem nosil do těch, do těch, do těch místností. No. Hmm. Ale, ale já tohle to nějak jako vlastně jako neřeším. Já prostě tam jsem a potřebuji udělat fotku, tak ji udělám tím, co mám po ruce. No. Hmm, hmm. Takže nehodíš jen... to jako. Ne, kdybych měl to... něco jiného, tak třeba udělám fotku jako jinou, možná třeba lepší, možná ne, ale jsem tam s tímhle, tak to tam prostě musím, musím nasekat s tímhle. Mělám na výběr. No, <laughs> no, totiž jde o to, že, že, že jakoby, a to je taková za, pro mě záhada, jo, že spousta lidí, a u toho dokumentaristy je to jako o to typičtější, jo? že vlastně pro ty, nebo že ten foťák častokrát právě předurčuje hmm. trošku to, jak ty fotky budou pak vypadat. Jo? Že, že vlastně, nebo aspoň spousta lidí to říká, jo? že vlastně jsou s určitým typem foťáku tak srostlí, Jo, že má, mají na to na navyklej systém jo, to práce, rozumím. jo, typicky jako M-kový lejky, mm. jo, že ty lidi, že tam mají ten, že ten, no. jak se tam musí prohlnout ty ty to, u toho vostření, no, nebo no. Ostře jako nějak, jako, hele, a to mi řekni jako m, futíš jako teda odvoka nebo od boku, v v obojí. obojí. Hmm. A, ne, a nemáš máš. A to je nějaký autofokus, ne? Ale přece to Autofokus, no, a má to i manuál, a tady, no, tady jaká blbý na tom manuálu, že nemáš stupnici, máš tam nekonečný, nekonečný kolečko vlastně, jo? Jo, Takže ve chvíli, jo. kdy ti usne nebo ho vypneš, tak už tam nemáš tu vzdálenost, kterou jsi tam aha, jako měl předtím, takže to jako nejde v podstatě použít, jo? Takže jednou na, jo, jo, na autofokus. Ale uh, já. Samozřejmě radši fotím uh, na oko, když si všechno můžu pohlídat a to, mm. ale když seš někde prostě ve tom, potřebuješ to tak, tak to prostě musíš Jasně, říct jasný, a, a koukáš jasný. jako na ten display jasný. a to, nejde to vždycky mít na a prostě jo, jak, jak, jo, to jo. Chci, ale já tyhle ty věci v podstatě uh, jako nad nima nepřemýšlím vůbec, mm, já prostě mm. tam jsem a uh, je fakt, že spousta krát v těch situacích jsem uh, víc zainteresovaný tím dějem, mm než tím, jak to chci fotit nebo to a, a, a dělám to nějak jako automaticky a, a je samozřejmě pravda, že spousta taká to prostě nezachytím, jo. Takže, takže tohle já tím jako nehloubám. V tu chvíli, kdy fotím, nad tím nehloubám. Pak samozřejmě doma, když, když to jako prohlížím, tak si říkám, ale ty tady si to měl jako udělat úplně jinak a, a, a to, jo? což je asi, asi, asi jako běžný. Jako úřebný, a teď si ho. teď <laughs> na nějakou zajímavou myšlenku, co je teda pro tebe víc, jako ten samotný proces, toho, toho Pořizování těch obrázků, hmm. to je pohybování se hmm. v té komunitě těch lidí, konkrétních, častokrát velmi specifických, anebo potom to kochání se nad tím souborem. Ale uh, já, bych, já si myslím, že když tam jsem, tak je pro mě jako zásadní to, co, to hmm. že tam jsem. Hmm. A ve chvíli, kdy už tam nejsem a sedím před tím, tak je pro zásadní to druhé. Že, že to mám jako jo, takhle. Jo, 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 že to jo, jako cháplu. není stejný ve obou těch situacích. No. Jasně, jasně. Jako Ale... spousta krát... Eh, promiň, no, řeši, promiň, promiň. Spousta krát, když jsem v těch zařízeních třeba, jo, jak jsou ty psychiatrické léčebny nebo, nebo v tom vězení, mm. tak se spousta tako přestihnu, že se víc zajímám o tu situaci mm. a přestávám fotit. Jo, což není asi úplně jako pro dokumentaristu dobře, ale, ale začnu, začnu se jako fi, fakt jako vyptávat, vyptávat uh, jak jsem fotil v tom odlově, v tom vězení, tak tam jsem uh, byl se představit panu řediteli té věznice uh, a skýtnu se tam dvě hodiny a dvě hodiny jsme si povídali o tom, jak funguje vězeňský systém v Čechách, hmm. co je na prd, co, jako, co, jako, funguje a to byl úplně skvělý týpek jako, jo, a mě to vás vás úplně tak jako pohltilo, že, že dokáže se, jako se mnou takhle bavit úplně jako... Já nejsem žádný jméno, jo? kam takhle chodím, tak nejsem, nejdu z pozice nějakého jako, jako fotografa známého, nebo z pozice někoho, kdo má za sebou velký médium nějaký. nějakýho. No to... chápu, ale uh, on tady, uh, ty jsi to, Tomáš nebo jsi tom, Tomáš, no Tomá, tom, já jsem Tomáš. Tom, jak tom, to, tom, tom, tom no. jako, Tom je velmi skromný, jo, ale on, <laughs> on jako, prostě musíte se na jeho fotky podívat už protože, ten, jak to říct, prostě, ty, aby to nebylo kliše, ale prostě Tom, tom je extrémně uh, talentovaný člověk a myslím si, že, uh, to, že to, že on říká, že není velký jméno, já si myslím, že pro mě aspoň je a že určitě bude i, jako <těk> i, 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 objektivně. A <těk> vystra Verum Foto a knížky i weby a tak dále. A teďka, teď jsem se teda, ale tady, jak jsem se dojmul malem, tak jsem trošku tady se, <laughs> uh, jo, prostě ty, jako tak, že nejsi nějaký onanista, jako objekt, objekt objektivy a tyhle ty ptákoviny. Vůbec, nejako, ale vůbec. Prostě. A když mi o tom někdo začne mluvit, tak já vlastně v polovině vůbec nevím, o čem mluví, jako. Jasně, jo, jasně, A jasně, mě tohle strašně jako zatěžuje a uh, nechci mm. se tím jako zabývat, mě to fakt jako zatěžuje. jasně. Já potřebuji, jasně. aby to prostě udělalo fotku. Takovou, kterou já jako ano, ano. Potřebuji a tím to pro mě jako hasne no. Dobře, pojďme k tomu společenskému hmm. aspektu teda jako jak hmm. důležité důležitá je pro tebe ta komunita kolem verum foto. Ale zásadní. Pro mě jako, co se týče fotky je úplně jako zásadní. Hm, hmm. hmm. jsem se tomu že, říkal, no, no. To... že jsi zmínil toho Kevina, že je tvůj, tvým něco jako mentorem. Je. Jo, ne tak, něco že... jako on je prostě tak to je, no. je, Je prostě, je to prostě učitel, hmm. stejně jako ve škole, akorát že, akorát že absolutně individuální. <laughs> Hmm, hmm. Ne, no. A je to, to i samozřejmě jako z pozice přátelství, jo, že Jasně. to je jako, jako přítel, mentor, že tu pravdu. Chápu. Taky se nikdy neschodneme, jako není, to, není to nějaký to, a někdy jsme schopni se pohádat, není to zase jako idilka, ale, ale v, ve vztahu jako k fotce je to ideální pro mě. Já si myslím, že ten progres můj by nebyl takovejhle ani náhodou, jo, ani by se nepřiblížil tomu za ty čtyři roky, co fotím mm -hmm. jako pořádně, tak bych nebyl tam, kde jsem, jako bez ní. A to, uh, on právě, Kevin, jako když teda tě takhle jako vede, tak um, neměl jsi někdy pocit, že um, tě tlačí někam, kam nechceš? Ale uh, někdy trošku jako měl, ale uh, spíš, spíš, spíš v tom, že uh, zasáhne nějaký moje ego, mm -hmm. jo, když, mm -hmm. kdy prostě uh, úplně nejsem schopnej uh, tu chvíli jako schroupat to co, to, co on mi jako říká, hmm. jo, Protože on se se mnou nějak nemazlí, to jako zase není, je to jako stávám jako někdy čočku za něco to, A v tu chvíli jako nemyslím, že oprávněně, jo. Ale ono potom, čím víc vlastně víš i z jiných zdrojů a tohle, tak si pak řekneš, ty, ale DITFON vlastně jako má pravdu, jo. A, a úplně nevím, jestli, jestli def formovat jako, nebo vohejbat mm, uh, zbytečně v, v těchto těch tématech jako sociálních, protože mm, tam jo, on, on mě, jako vede na té obecné rovině. Jakoby, jo? Jasně, filozofické. jako přistupuj k fotce čistě mm, mm, mm. a prostě nelživní a, a nehrají si, nehraj si na něco to, nebo kecávej. Prostě mluv tou fotkou, jo? S, čím, jo. S čímž já mám jako někdy problém, že, že se jako to ještě, ještě to ještě furt jako krystalizuju, nejsem žádná hotová, hotová ta. Takže jako v tomhle, ale, ale uh, to si myslím, že by platilo obecně jako na kohokoliv, no je to, že to jako není ohejbání, ale je to, je to prostě obecní pravidlo uh, ty dokumentární humanistické fotky, jako jo, hmm. a já někdy mám jako třeba problém se s tím jako popasovat a, a to, se chce to asi jako uzrát, nebo, nebo to. No hele, a když v podstatě jsme, nebo žijeme v době, kdy dokumentární fotografie už jakoby není, řekněme, tím základním nositelem nějaké informace pro obecnou veřejnost, jak to bylo dřív, že jo, ještě v 60. letech, v 70. Letech, nějakého masivního nástupu televize, že jo, tak jako jak vnímáš ten fenomén jako by tady toho subjektivního pohledu, vlastně že pro mě je, je dokumentární fotografie subjektivní vhled, hmm. jako ale už na hraně výtvarní umění. Jo? Jo. To, znamená, jo. Že, to znamená, že jako jak to vidíš ty? Jako, kam, Já to vidím kam? ale úplně stejně. Jo. Já to vidím úplně stejně, že rozdíl vlastně v tom, protože dneska všechno je hned, všechno vidíte hned, hmm. co se stane, hmm. tak všude je to hned, těch fotek je prostě, prostě nekonečně. A ten přínos toho dokumentu vždycky byl a bude v tom, že ten autor tomu opravdu jakoby dá čas mm -hmm. a snaží se to ukazovat výtvarně. Právě, že i fotky z velkých tragédií dokáže podat jako výtvarně působivý. Ano, že to ano, je vlastně ano. obraz. Jako jo, že to není jenom, jenom tyjo, utržená noha tyjo, tamhle, ale je to utržená noha tyjo, s perfektní oblohou. Tyjo. Jo, ono to není úplně k smíchu, ale ale v podstatě to tak no, je. Teď mě právě napadá, jako umíš si představit, že si někdo, jako řekněme typicky nějaký zákazník, milovník hmm. výtvarného umění, pověsí do obýváku fotku uh, od uh, Toma Řechtáčka, já nevím, plácnu, ne, ne třeba jako ze světa drogově závislých, ale třeba typicky Třiči. z toho vězeňského prostředí nebo něco takového. Víš, jako, že ta fotka je, že, ale třeba ten soubor. Uh, 38 minut, hmm. ten je jako extrémně výtvarný, nebo nebo to řecko, jo. Hmm. ten Tomáre, to jako skr... takže tam, tam, ta, tam to vidím skoro jako, když je, když je někdo jako melancholik, ale umí si to představit, že někdo z těch, jako te, z těch temnějších temat, že to někdo vezme a pověsí si to jako dekoraci? Umím si to představit, jo. A jsou takový lidi? No já takový jsem. No ty, ty jo, No ale, ale koupí tu fotku někdo od tebe a pověsí si. Ale zatím se to nestalo, ale, ale jako myslím si, že takový jako lidi jsou. Že třeba, já vím no. třeba speciálně třeba Kuba Joachim mm. a ten dělá takový, jako, on dělá takový, typu, no, no, tátáčky, potí, je, takový jo, ty poetičtější táčky fotí a takový ty, jo, že jako, tam je to, nebo východ z metra mm. na chodově. Jo, jo, a nebo on má i ten tunel v Karlíně, že jo, no, neboj, no, jako, no, a, a no. to, jasně, jo. Jasně, no ale, jo, to, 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 to ale, jako, jako, je to samozřejmě těžké, je to strašně úzkoprofilový a jestli se takový člověk najde, tak to bude prostě jeden, jeden z milionů, jo, mm. ale, ale myslím si, že jako, proč ne <laughs> Hele, já bych se už to pomalinku nebo už to požádal k závěru, ale jenom bych se ještě rád vrátil k jednomu tvýmu souboru, který mě jako extrémně potěšil, podobně jak to máre. A to je soubor Christmas Eve z Vánoc. <laughs> kde se dokonale ukazuje, že pak, když má někdo talent a je skvělý fotograf, tak dokáže udělat dobrou fotku nebo dobrý soubor kdekoliv, v jakémkoliv prostředí. Jo. Ale když to bylo tak těžké, to byly ty lockdowny no. teď ty dva roky, prostě byly tak jako, fakt jako náročný na tohle z toho, že jsem prostě musel vybírat, jako nevím, prostě neměl jsem si co vybírat, já jsem prostě fotil to, co to, co v čem no, byl, no. no, no. A, a to ty... je i je, těch 38 minut, to je ten samý případ, ano, jakoby, jo, ano, protože ano. To, myslím, že v té době tenkrát byl i zákaz vycházení ano. jako to, uh... Takže opravdu byla jenom ta cesta do práce, z práce a, a být doma. Jo? Ani jsem nemohl s malou nikam ven, ani jsem nemohl jako, uh, do žádný her nic. Jako. Ale to mě, a... ale poču, promiň, ty jsi mě ještě inspiroval k jedné věci. Uh, ty jsi teďka zmínil. teď jsem se to vlastně uvědomil, že ty jezdíš z práce do práce. Myslíš si, že by se s tím jednou mohl živit, tou dokumentární fotografií? Já si myslím, že ne. Vypadá strápeně. Hmm. Kdo se ale, na... uh, já jsem to. Já bych rád, hmm. bylo by fajn, kdyby hmm. prostě někdo přišel a řekl: Ale chceme tě tyjo, tady na dlouhodobý ten a, a jsme schopni ti jako zaplatit ten půl rok nebo tři měsíce jako to. Ale já nevím, jestli to dneska vůbec ještě děje. No, <laughs> to jedině je, že bys právě obsadil nějakou soutěž a vyhrál třeba Grant nějaký, jo, jo, jo nebo jo. něco takového. To je no. to, to byl vlastně ideální stav, no, no. kdy, kdy prostě člověk nemusí myslet na peníze a věnuje se jenom jako tomuhle, jo. A když já jsem třeba, jako, já jsem v práci jako extrémně spokojený, hmm. jako, že v mým zaměstnání. Ale o tom žádná, to, jo, ale, jenom, ale, že, to, jako, ale, bylo by to super, no. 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 Že ty granty, že, že, ty, že ty, jsi, ty jsi obdržel nějakou cenu, že jo, za, ty, za, za ten Silvestr nějaký. Jo, jo, jo. Že no. jo, to, nevím, co to do, bylo. Do Vídně jsem jel. Do, jel jsi do Vídně, hmm. jsi převzít si cenu. Ne, jel jsem do Vídně, to byla ta cena. Aha, aj, zájezd. zájezd do Vídně. Super, no no, tak to je. Jako to dobrý, jako, jako já jsem na to zase čekal, roka půl, protože ty, ve chvíli, kdy jsem to vyhrál, bylo všechno zavřený a hotely ve Vídni zavřený. A jasný, to. Ale jinak, jako, jako dobrý. No, já se ještě vrátím k tomu, k tomu souboru z těch Vánoc, no, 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 no. z té vaší domácnosti, jo? Tam hmm. mě to úplně evokovalo, trošku znáš kolegyni Gabiku Teplickou. No jasně. Jo, tam právě. Uh, jako mě to přijde právě, že ten, tam to bylo takový jako hezky na hraně, kdy, že ta Gabika je hodně jako no, ženská že takže je taková jako poetická dává do toho tu romantiku jo, jo. a to, Ještě dů... ten ezoterismus no, trošku v tom letí, přesně, a je to, no, no. ten to duchovno v tom je, jo. Což ty to, ty to máš takovým tím svým serovým jako, přístupem. Ale přesto ty, ta, tam ta něžnost, jako by to jo, máš tu dceru, jo, hmm. stromeček a takový to jako hezký to, ty Vánoce, jako že to je, že to dáváš prostě do, do úplně jiné roviny. Ještě jsem si vlastně uvědomil teďka trošku, jak jsme se bavili o tom školství a tak dále, hmm. je, je nějaká myšlenka nebo vzkaz, kterou by si mohl nebo chtěl předat na, našim začínajícím kolegům a kolegním? Ale já si úplně nejsem fundovaný jako na to předávat nějaký vzkazy. Jako... Já teď já fotím fakt filku. No, hele, jo, fakt jo, jako... jo, ale pojď, pojď se, <laughs> hele, jsi ročník 79, no. Jo, ač na to nevypadáš, už si to můžeš dovolit, prostě vlastně říct nějaký moudro, uh, představ si, že je mi 18 a chtěl bych být jako ty. Co bys mi řekl? Já bych řekl, ať fotí všechno, všechno, co mají kolem sebe. Hmm. Ať fotí ty mejdany, protože to, jo, nebo to, jak žijou ty mladí, protože to už nikdy nevrátíte. To hmm. už nikdy nevrátíte. Můžete hmm. se tam dostat, jako asi není úplně těžký uh, popadnout nějakou partu tyjo, těchto těch nebo, nebo čerstvě, po dvacítce a jít s nima na tu pažbu nebo na ten privát, ty, hmm. kde to. Jasný. To asi ne, jako není problém, jako, a, nafotit to, jo, něco podobného, jako má, jako má tam takhle chvíl, ty moskevské noci, jo, ano, kdy vám prostě ano. s nima prošel, prošel tu noc, Jo, ale e, to by šlo asi udělat i tady. Dokonce jsem měl pozvání na jedno takovouhle jako party tyjo, mladých lidí. Ale už to nebude ono, už to nebude z vás. Už tam nebudete ten účastník, účastník té party a no, to už života. Ten jo. Ten Takže důvěr je, důvěr. fotit úplně všechno. Úplně všechno, co je kolem hmm. a, a, jednou to bude to jako super. Už to bude. <laughs> to je nějaká, nějaký téma nebo otázka, kterou jsme neotevřeli a měli bychom? Víš, jako z toho tvýho úhlu plohol, protože ty jako, jak se pohybuješ tady v těch komunitách, řekněme na okraji trošku, hmm. tak jako a teďka probíhá válka na Ukrajině, Jo, a mám pocit, že to je malinko upozaděný, všechny ty temata, které jsou, jako, které nevymizely hmm. těma konfliktama nebo covidem, tak jako i, I proto tady sedíš, jo? abychom to trošku spopularizovali, abychom trošku mluvili o tom, o tom že prostě uh, drogově závislí a bezdomovci a prostě vězni hmm. a, a lidi, kteří prostě na první pohled vypadají, že jako, je jako nechceme vidět, tak prostě tady pořád jsou, a, a, a je jo. prostě potřeba se, se o to starat a tak dále. Jo? Takže uh, teď možná teď jsem pří, příliš patetický, jo? se omlouvám všem. Dobře, přejdeme na závěrečnou trilogii mých otázek. Víš, <laughs> víš, co tě čeká. Je to srandovní, ale přijel si autem ano. k nám tady do Slivence, což zase je moje téma. Já jsem se vždycky lidí ptal, jestli se cítí víc ohrožení covidem nebo, nebo za volantem auta. Teď to s obecním. Cítíš se víc ohrožený za volantem auta nebo nějakou jinou, uh, nějakou, nějakým jiným strašákem, momentálně třeba jako uh, jadernou válkou? Jo, asi asi ta válka je horší. Hm, ale nevím, jaký, jestli je to pod tlakem nějakého nějakého jako mediálního <coughs> mm, to, mm, který, mm. Věc, že dneska to máme furt, jako jsme měli covid dva roky furt v médiích, jako, mm. tak teď máme válku, takže samozřejmě to dolíhá i na mě a, a jak mám rodinu, tak to prostě no jasně. bojím se toho no. Nicméně e, za volantem auta se bojím jako dost. Hmm, hmm. Myslím si, že to je jako e, m, asi nejpravděpodobnější, kdy se mi může něco stát. Tak čistě no. statisticky no, jako je, to, je to úplně to no. je jako va, va, válka na silnici v podstatě, jo, a řídíme, co řídíme, vidíme, jak se chovají jako lidi na ulicích a e, Neříkám, že já jsem se nikdy nezachoval, že jo? nejsem jako svatoušek, který hmm. vždycky jede 30 a, a vždycky to. Jasně, jasně. I mě někdy přemůže těžká noha. <laughs> <laughs> Hele, a čím to je? Jsme, jsme my jako národ ně, eh, něčím specifičtí? Ale eh, já ty úplně nevím, jestli jde ze, ze všeobecňovat jako Čechy, jo, protože No, ne, tak říká se hele. Vždycky se takový to kliše přeš do hospody a říká říká člověk, Já jsem teď jel z Německa, a tam pohoda a jen jsem přijel rozvadov, ne. tak už, už se to tady honí ti Ale Já si, já si uh, celý život, v podstatě co jsem schopný, nějak hmm. jako si, hmm. si uvědomovat. Říkám, že žijeme v jedné z nejideálnějších zemí na planetě. Hmm. Jo, uh, až do, až do loňského roku, kdy tady bylo tornádo, jsem říkal, žádný přírodní vlivy, ty katastrofální, ano, ano. Jo, žádný vlastně konflikty, ani, ani když byly, tak vlastně tady úplně, úplně se přes nás nepřeválcovali, ne, nevybombardovali jako města hmm. do základů, jako, jako Berlín a takhle, hmm. jo, v, Rusku, v, Rusku, ani nemluvím. Jo žádní uh, žádný revoluce, ty bláznivý krvavý, tyjo, a, a, to, že my jsme fakt taková ta úplně střední prout, kdy vlastně mm -hmm. je každý spokojený, protože má ten výkyv jako na dolů. A uh, mě vždycky strašně překvapují diskuze, ty jako diskuze teďka vůbec jako kdekoliv, jak je to novinky nebo facebookové diskuze pod těma kontroverzníma tématama. Tak si říkám, kde jsou tyhle ty lidi, kteří tam, který tam píšou? Já je prostě v, v svém okolí jako nemám jo, takový ty negativisty úplně, hmm. že, že ty, jo, jsme zadlužený na věky a všichni nebude co jíst a to, já, to, já to, takovýhle pocit nemám. Já hmm. myslím, že to, já jsem jako strašně spokojený. To by země. ti asi vysvětlil tady uh, Petr Prabec. Jo, ten, zemlá... ten no, my to, ten, setkáváme se, ten, takže... Tady byl, ten by ti, to, ten <laughs> no. by ti to asi vysvětlil. Jo, <laughs> jako... já to nemám. Já se jako ne, nemám pocit, že uh, v Německu mají zelenější trávu a, a, a levnější mlíko, jo, nebo, jako, neza, nebo respektive nezávidím jim to. Jako... <laughs> jasně, jasně. Já nevydělávám žádný horentní sumy, abych jako hmm. zase byl nějaká vysoká třída, bylo mi to jedno, jo. Ale, uh, ale prostě žiju si úplně normálně a co chci hmm. si koupím a co, na co nemám, si nekoupím jako, a jsem s tím úplně spokojený. Hm. Hmm. Tome, uh, uměl bys poskytnout první pomoc? Jo. jo. Hmm. To Mám jasný. na to každý rok školení v práci. Uh, otázka je, jak moc vážnej by byl ten ten, jo. Jako, jako útržený ruky, nevím, jak bych, jako skolaboval nebo neskolaboval. Ale, ale ruka asi jediná pomoc je podvázat a a vlát a, modlit, a modlit se. No, no. no, ale okay. uh, jako první pomoc, všude to učej, třeba to říkají, první zásadní je volat. Volat, no, jasně, volat, mm. volat, pak až řešit. I kdybych nevěděl, tak ta, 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 ta operátorka prostě poradí, tě navede. No, mm, Takže mm, jasně, volat a to bych schopný byl. Jasně, mm. jasně, chápu. OK, poslední otázka. Ne, ne, nejneoblíbenější. Co se ti vybaví, Tome, když se řekne svědomí? <laughs> Mně ta otázka vůbec nevadí, jako je dobrá. <laughs> Ale pro mě je pro mě svědomí prostě policajt. To je prostě policajt v hlavě, který mi nedovolí udělat věci, za kterých bych se pak jako musel stydět, nebo že bych hmm. se za ně jako, nějak fakt hodně nenáviděl. Jako jo. A Někdy zafunguje, někdy nezafunguje a, a jede, jede až jako zpětně, jo, někdy prevence, prevence ne, jako ne, ne, nepřiběhne, ale já si myslím, že u mě funguje, že, že to tam je. I, I jako ve špatných časech tam furt byl a furt mi nedovolil překročit hranici, s kterou bych se pak už nebyl srovnat, jako schopný hmm, srovnat, hmm, no. Hmm. Já, si myslím, já si myslím, že jako svědomí má i Putin třeba akorát, že posunutý jako na jinou hranici, než ho mám třeba já nebo ty. Nebo, jasně, jo, že asi jasně. ho má každý a ta pak už záleží, kde kde začne ta píšťalka pískat, no. má, hmm. co, co tě teďka čeká e, nejbližšího? Kam jdeš fotit? No, byl jsem včera a e, nejbližšího, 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 nevím, teďka mám přednášku příští týden. Hmm. U škody? Ne, u ve fotocentru na Butovicích. Aha, jasně, jasně. No. A... Nevím, to vždycky jak přichází, jako já se rozhodnu, já to nemám nějak jako naplánovaný. Ještě teda promiň, že se k tomu vrátím jako přednášku a na téma... Outside, budu tam mít ten soubor z toho to no, jasně, no. jasně, jasně. A seš teda, jako, bereš to teda, jako, je to přednáška, přednáška. Nikoli, workshop. Ne, ne, ne. ne, Jsi ne. mi v kuchyni říkal, jsi mi říkal <laughs> že nejsi schopen jako učit ty lidi. No, uh, nemyslím si, že bych byl schopný, no. Takhle ne. oni se tě ptají, ne? Jako, jako, tak jako se tě ptám já. To se mě ptaj, ale ptaj se mě na věci, které já už jsem udělal, jako víš, jako Aha. ne, jako jak by je měli udělat oni. Jo, hm. jo. no to je, hm, hm. jako, no ne, já totiž, jako vidím čím dál tím víc lidí s foťákem na krku, hm. jo, jako právě jak jsou ty, jako foťáky relativně levný a, a, a fotějí dobře. No nic, to no nic, nebudu tě trápit, já no, mě prostě, mě píš, ja. to, to, Tome, já jsem jako nadšený, že máme i kratší čas tentokrát, jo, já už jsem to protahoval, že ty mluvíš strašně rychle, totiž to je úplně, úplně dokonalý, Tome, prosím tě, přeju ti za prvý, hodně zdraví, to je jasný, jo, tobě, tvým blízkým a všem, dobré světlo, jako a neutruchající inspiraci v těch tematech, jo, protože děláš to moc dobře, jsi obří talent a jako věřím tomu, že prostě tvý jméno ještě v budoucnosti hodně uslyšíme. Moc děkuju. Já taky děkuju a přeju ti to samý. Díky moc, <laughs> díky moc.